Festival setkání národů nabídl široké veřejnosti příležitost poznat národní tradice, umění, zvyky cizinců z různých zemí světa, kteří u nás žijí, pracují nebo studují. Pod jednou střechou v budově Hradeckého Adalbertina tak návštěvníci prošli svět od Ameriky přes Evropu, Afriku až po Asii. Posláním naší organizace, našeho integračního centra pro cizince je spojovat lidi navzájem, pomáhat cizincům, aby se začlenili do společnosti, takže touto formou se snažíme naplňovat ten náš hlavní cíl. Návštěvníci se mohli u 15 stánků přiblížit k 15 zemím, kde jejich zástupci prezentovali svoji kulturu, tradiční výrobky, předměty, oděvy, ale i volnočasové aktivity. Já jsem z Kyrgyzstánu a návštěvníkům ukazuju naše tradiční kyrgyzskou hru. Jak jsme neměli televizi, rádio, všechno práce měli hotovo a večer už neměli co dělat, tak byla naše zábava hra Běžtaž se jmenuje. To jako překládá se jako pět kamínků. Princip je takovej, že takhle hodíme na zem, pak jeden kamen je hlavní a hodíme nahoru a chytneme, jo? Pak musíme takhle každý kamínek zdvihnout a toho máme 7 levelů a každý těžší a těžší. Ale návštěvníky zkoušejí aspoň jeden kamínek zdvihnout, tak mám tady všude už kamínky, padaly všude, lítaly, ale nakonec jim povedlo. Hlavní část festivalu se pak odehrávala na hlavním pódiu. K vidění byly například latinskoamerické tance v podání vítězky Stardance z roku 2016 Veroniky Lálové, nebo třeba vietnamské tradiční tance. Ale nejenom tancem ožilo jeviště, také se zpívalo, například Betty z Vietnamu se prezentovala tradičními vietnamskými písněmi. Pořádný rechot v tom dobrém slova smyslu pak na pódiu předvedli zástupci afrických států. Akce měla i svou doprovodnou část, a to výstavy. Návštěvníci si mohli prohlédnout fotografie z vietnamské komunity nebo část nazvanou Hradec Králové očima ukrajinských malířů a také výstavu příběhů z Indie a Iránu.